Šílené příběhy kluků. Kdo je nejlepší v posteli? Kdo se musel znova učit chodit? Kdo byl v mládí zloděj? A koho kluci podezřívají, že lhal? Napiš do komentářů nějaký tvůj příběh, který se stal tobě, a pokud chceš další díl příběhu s klukama, napiš do komentářů číslo 2. Měla jsem Lance mokrý orgasmus a ona v tranzu, že ani neví, že to dokáže. 4. Vážně jsem vzal svoji dceru na natáčení se. 4, jo? Jasná. Počkej, 4, to je Dominik. 4, ale... To je můj Dominik. Tak jo, já beru 2. Tak to já beru 5. Tak, kdo to byl? Jsi zapřed. Jsi jako dobrý, jsi dobrý. Hele, to byl asi její první mokrej, ne? A poslední, nebo nebyl poslední? Nebyl. Nebyl. A pozdrav Hanku do toho. A nebyla to Hanka. To byla Jana. To byla ministryně zdravotnictví. Ono jich bylo jakože víc, takže. Jo, víc jich bylo, jo. Ale tam to bylo jenom jednotně. Ani jedno jméno jsme netrefili, jo? Co si pamatuju, tak asi ne. Ty už si to asi nepamatuješ, viď? Když jsem se na festivalu vyspal s jednou holkou, byl to ten nejdivnější sex, co jsem zažil. Už jenom to, že jsme šli spát k její babičce, která byla o místnost vedle. Když se šlo na věc, tak celý průběh sexu mi vyprávěl o svých kamarádech a o svém životě. Připadalo mi, že máme první rande a sex dohromady zároveň. Já zkusím 3. 4, to je Dominik. Kámo, jsem chtěl říct. Je. Jasný, ne. Já dám 1. Kdo to byl? Já. 2, jsme to nedali, jo. Ty jsi se s ní seznámil na festiáku, na jakém festiáku? Hejnický slavnosti. Tam jsem hrál. Byl jsi na Kubovi tam. Byl jsem milionkrát. Tak ty, kámo, ty jsi úplně ten týpek, který na něj chodí, přesně. Já jsem poznal asi týden předtím na Mácháči. Říkám, tak přijď k nám. Tak jsme se jak šeli bavit, dali jsme nějaký rumík, tohle z toho, a teď jsme jako šli k mý babičce domů právě. Kámo, to je ta holka určitě. Kámo, studiš, to je fakt ona. A teď jsme jakoby si povídali a teďko už jako nějak zašla jako na tu věc a teďko najednou koná na tobě a říká, ty já jsem teď s kamarádama byla ty venku prostě a tohle. Kámo, víš, co to jako značí, já tě nechci sundavat, jo. Jako vůbec, ale asi to očividně vůbec neužila, ty vole. První je naposled. Jasný. Jasný. Hele, tak frérka, frér. Hej, to byl mega dobrý, ty vole, tak příští týden ti řeknu zase něco jiného. Tak jsem si v životě také nepokecala. Prej, já na to vždycky nemám čas, jinak mě mrdáš strašně. Když jsem byl malý, vyletěli jsme s kamarády z hospody a opilý barman jezdil na motorce před hospodu. Z motorky spadl, jenomže motorka pořád stále jela. A jela na mě a mé kamarády. Strčil jsem do kamaráda, aby ho zachránil, ale sám už jsem úskočit nestihl. Ve finále jsem byl ve 4 nemocnicí, učil jsem se znovu chodit. 3. Hlavně já hádám. Takže teď jsi to proval. Aut, já jsem si zmačkouli. Za mě je to prostě 4, to je můj favorit. Za mě to je 3, ale nemůžu, tak řeknu 5. Já si myslím, že je to 2-0. Kdo to je, hoši? Je to 3, že jo? Což to ty, vě? Kolik ti bylo? 22. Jak dlouho se z toho dostával? Hele, pamatuju moc dobře. 28. září 2007, byla ta nehoda. Pamatuju se až prosinec. A on byl nějak potrestaný za to, co se stalo? No, samozřejmě. Já tím s***em za svým státem. Takhle. Chápu. A když se to říkám na každý člověk, který jen zažije něco, co já, tak ví hovno se, že jo. A zkus jenom něco říct, že ti řekne, hele, ty nevíš, co tady život, jo. Jaká třeba jaká holka, jak bych ji řekl. Já. A jsi o něm přišla jindy? Ne, tak to žubu. Tak podívej Dominik třeba, tomu to je úplně jedno. Ne, já si dělám srandu. Jako bejt hlavně, prostě to je můj favorit, ty vole. Každý den vedu konverzace s anděli, nadělý pořád. Manifestace a síla myšlení. Vlnulo, mám radost. Tak. Já zůstanu si ho u 4. 5. Tohle je 2, 100%. Můžete říct, že to je 5. A dobrou intuici, no. Yes! Z těch minulých videí. Yes! Z těch minulých videí bylo jedno a měl štěstí, no. Frér. Kámo, dávej bacha, no. Nebo tě za chvíli napálí Dominik. Vidím to, jak dává ruku. V 9 letech mě nechali traktor. A já s ním jel. A zboural jsem nám úplně celý plot. Tak to je zahradník. Dobrý, tak za mě to byla 2. Za mě to je 1, zahradníček. Já zůstanu u 4.
Tak kdo to byl? Ty vole, jsi trapnej, Dominiku. Jsi trapáček. Úplně jasný, že dáš jedničku. Jak jako, co jsi přijel jako? My jsme normálně řídili s bráchou traktorem. Nás v tom pustil na vlastní táta. Tak jsme jeli a já jsem tak trošku nebrzdil, no. Vůdal jsem to. Tak to je Dominik. Slavil jsem 20 dny a pili jsme, no. Já moc nepiju, ale dávali jsme si pivko s klukama sami. 12 pivka jeli. Já tak vypadal, no ale pak jsme šli hrát bowling, no to bylo úplně v pí. Pak jsme šli u nás ve Znojmě do Meduzy a tam jeli panáky a dýmka, no. A já se k tomu Meduze chtěl zbulit. Kámoš mi uvalil brko a tam bylo víceméně daba. No a jako to vyhulil a úplně jsem se cítil zle. Úplně? A měl jsem extrémní haluze z toho. Pak mě chytlo srání. Tak jsme jeli na červenou, měl jsem krajusnou hodinu a půl na WC. A bylo asi 3 ráno a jeli jsme domů a spal jsem pak do 7 do večera a nic jiného. Tak jakože si to nepamatuje frér a celý ten příběh řekl. Tak za mě je to můj favorit. Říkám, že je to 4. Dominik, úzký kalhoty, úzká ponožka, je to tady. No to je jasná 4, že jo, ale jako... No. Já zkusím 2. 1. Tak kdo to byl? No, jsem to věděl. Je zajímavá jedna věc, že jsi to nepamatoval a pak se nám to celý řekl. To si mi řekli kamarád. A ty jsi jim řekl, že potřebuješ s***, tak tam byl hodinu a půl. No, počkej. Já počkám, promiň. Ale v kruhu jsme tady pro tebe, neboj se. Bojím, že mi narveš za chvíli. Teď si představ, že dohráš bowling po 10 pivech, 12. Jo. Se tím, že ho spíš začneš rád, nejenom, že ho dohráš. No, já jsem ještě zval všechny. Aha. Tak jsme šli do Meduze. Tam už jsem tak jako posedával. A my, že se jedem projet. Přijela po mě sestřenice s jejím přítelem. A mi sestřenice přítel, že mi obalí. Chápeš? Chápu, bro. A mi do toho dát tavák, ale byla tam i tráva, tak mi to zamotalo hlavu prostě. Ty krávo. Měl jsem švédskou trojku, ale chtěl jsem. S abou. Byl jsem do ní do ruce. Byl tak smutně do ruce. Já že jo. To je Dominik. Co směješ, vole? Za mě je to 2. Smutně do ruce, tak to je zahradník. Za mě to je 1. To je hoši. Zase. Ty jsi schizofrení normálně, ale. A udělal to v jeden večer, frér. Všechno. On přišel o panictví, sundal 10 frérek a měl švédskou a trojku a ještě měl orgasmus, bude mokrej von. Byly to 2 holky a já a jenom, že se jako chlastalo a potom se... Jsou hodně naštanej, ne? Já bych byl vytočený jako sně. To tě štvalo hodně. Kámo, kdyby mi tohle někdo udělal, že se s ní nikdy nebavím. Chutný. Jsem skončil s 2 holkama z postele a vůbec jsem nechtěl. Kámo. Jednou jsem se na akci asi zalíbil nějaké v úvozovkách maminy. Tak to je zase on. Na 43. Zase syn je večer. A chtěla mě zatáhnout na nějakou tu swingers akci. Na švédskou 3. To bude 3. 2. Chceš to ty, bráško? Tak 5. Tak já tady nebudu, vole. Před pár lety jsme uzavřeli s kamarádem konkrétní bratrství. Ale stalo se to vlastně náhodou. Koupili jsme si pár piv a šli si sednout ven. Vzhledem k tomu, že jsme nebyli úplně vyspělí, tak jsme moc neměli otvírat lampové pivo. Tak jsme ho otvírali přes takový velký šutr. Jenže jsem ten Emilem trochu volnil skleněné handy. Když jsem láhev kamarádovi podával, tak jsem mu omylem rozřízl celou ruku. On začal nadávat a já jsem mu smál. Snažil jsem se ho přesvědčit, že to není hostý, tak jsem to zkusil a sám jsem se celý ořezal. Rozřízl jsem si prst a naopak se smál mě. V jednu chvíli jsme se na sebe podívali a spojili krev. A měli jsme ajc. 2. 4. To je 2. Jasný. A víš, takže se vyhrávají regulárně body. OK, tak nám bylo asi 16 a prostě jsme šli k Vietnamcům u nás jakoby v Hejnicích, až si koupíme 3, nebo každý 3 láváče pivka. Šli jsme někam do lesa, takový oblíbený yes prostě, tak jsme tam sedli. Vy jste řekl, jste tam sedli a řekl jste yes. Jo, a... to sedli yes. A teď, teď kdo to otevře, že jo, tak prostě kamarád, já nemám zapalovač nic, tak říkám OK, tak já to prostě otevřu. Šel jsem k takovému šutru, plácil jsem to. Jedno pivo a teď jsem to rozřízl hrdlo, prostě ne. A teď jsem mu to podával, takhle jsem mu rozřízl, takhle celou dláň.
Takhle, nebo celý to jako celou dláň. Pekon on začal nadávat, že ty seš čo, prostě já říkám, hej, uklidni se, ne, teď to neřeše, tak jsem si udělal tu samý, takhle přes dláň. A on se začal smát, říkám, hej, tak spojíme bratrství, ne? Prostě jsme takhle spojili a o rok později jsme seděli u mě ve studiu. Že jsme seděli v nemocnici, dajíce. Vy můžete psát ty stejný frajerky teď, kámo. Můj další trapný a velmi zajímavý příběh je ten, že jsem zachránil život svojí ex-holce. Byla strašně žádlivá a šli jsme na nádraží. Ona přecházela přes koleje, jenomže jak na mě byla naštvaná, tak si našimla toho, že je deva. Tak jsem jim musel zachránit před jedoucí vlakem. Zachránili jste vlak. Zachránili jste vlak. Zachránili. Pětka. Jednička. Tak si myslím, že zachránce je trojka. Jo. Ty jsi zachránce. Já to odzal z toho. Regulární body. Já, pravda, zachránil jsem jí svět. Ale pozor. On byl to říkat. Tak já to byla šibáková přítelkyně a pak to byla manželka. Když to viděl, jak si nechali ten vlaký semes. Já si jenom byl. Jestli někdo ví, co je život, tak je to tenhle člověk. S kamarády jsme se popili a dostali jsme skvělý nápad pokrást dvě dopravní značky. Jenže na druhý den jsme se zbudili a zjistili jsme, že v ten samý večer se staly u nás ve městě dvě loupežná přepadení podniku. Byli jsme první podezřelí, protože o našich značkách věděl každý. Značky jsme ani nemohli vrátit, protože kluci si je stihli podvést dopravy. Jednička. Tak já dám dvojku. A je to dvojka. Odmala mám takové vnitřní trauma, že nikdy nechci být. Takže nikdy nechci dojít k tomu, abych byl. Konec. 4, 5. Jedna. Poslední příběh za 8 bod. Jsem od narození poslední auty a motorky. Jezdil jsem s autem po vesnici už tak od 13 let. Řízení mě vždycky bavil. Dvojku. Dvojka? Trojka? Trojka? Kdo to byl? Zase jo! Jo. Nechtěl krát toho. Dneska. Takže, třetí místo s nějakým bodem Práža. Yes! Druhé místo Někis, 8 bodů pěkný. Ale fairway. Druhé místo. Já. Ty moc, kolik jsem měl bodů? 10. A když si jdeme tomu, že mám 9, 1. A že ty jsi měl nějaký 3 přidaný zase pět, za nějakou opět, tak je to docela smutný. Tak na to skáme klukům, děkujeme. Jak často je pro vás ideální mít sex? Jsem blíženec, no. Co, chcete se trochu zblížit? Češka nebo Slovenkyně, mi kterosti páči věc. To slovenštěna neskutečně sexy. Takže hovorím sexy? Hej. Dobré. To soudím jenom z toho, jako jak tady na mě tak působíš, ale třeba to může být jinak. To třeba budeš mít možnost zjistit. Pusa nebo facka. Já bych ti dala výprasky, jde možná. Haneko, už je to dobrý. Měla jsi někdy něco s více lidmi zároveň? Riku. Už slibuji ti, že se to nikdy nestane, protože spolu na rande nepůjdeme a už jsem to chtěl mačkat teďka. Úplně mě odpálilo to, co vlastně tady slyším od tebe, které není ještě ani 19 let. To je hustý, to chci domů.